Tak to je poslední. To byla odpálený, kdo tam dej do čela. Vidím tam Vojtu Bečku, ale je tam i Tobias Blair zvenku. Vidíme, jak to dopadne od té první zatáčky, ale Tobias s krásným manévrem, takže Blair za jedna, Bečka za dva. Matěj Pavka bere trojku, Honza Votoček tady bude doufat, že dopadne ta bedna, uvidíme, jak to bude na té třetí rovince. Honza Votoček zatím čtyři, nečele se nám nic nemění. Blair za jedna, Bečka za dva, Pavka za tři a Votoček za čtyři. Šimon Svátek tam zatím bere pětku, ještě do schválení na svého týmového kolegu, ale bohužel to nevyšlo. Takže Šimon Svátek bere pětku a Matyáš Buzek dneska za šest. Startu mám.